Takže čau všichni, tady je Galgan ze studia Freetime Gamers neboli 3TG a dneska tady máme další video ze série Retrostar a ano, omlouvám se, už dlouhou dobu nebylo žádné video ani ode mě a teprve od Jockeyho. Za Jockeyho se omlouvat nebudu, nechci ho tady nějak obhajovat, ale taky to nemám zrovna jednoduchý s tím natáčením, už jsem ho několikrát přemlouval a něco aspoň natočí, ale já ho nechám. Takže tak, on když bude moc, tak něco určitě natočí. Já jsem ty momentálně nenatáčel, protože jsem musel reinstalovat počítač a trošku to dělalo problémy. Za což se určitě omlouvám, protože to jsem rozhodně nechtěl. Ale dneska si zahrajeme jednu z hodně, no ona není ani tak stará hra. No, o stáří týhletý, když se docela diskutuje. Vlastně se to hra jmenuje Maverick. A říká se, že buď je to hodně stará hra, anebo hodně nová hra, tak aby byla vypadala jako stará hra. Každopádně, jak vidíte, tak na to má copyright Armor Games z 2008, ale to ještě neznamená, že je z 2008 ta hra, že? No každopádně, taky k ní mám hodně hluboké vzpomínky a je to hodně dobrá hra. Takhle nějak vypadaly ty hry kdysi velmi, velmi dávno. Tak já to nebudu řešit a rovnou dáme play. Myslím, to je jenom taková obrazovka nebo co, jakoby, tak dáme play. Takže, jak vidíte, účelem této hry je vlastně, jsme takový panáček a tím, že střílíme, tak se vlastně odrážíme. Já doufám, že mě slyšíte a že slyšíte i tu hudbu. Jestli ne, neslyšíte tu hudbu, tak já vám ji na chvilku pustím. Zkusím akorát posunout trošku ten mikrofon, takže to možná zašumí. Takže doufám, že jste to slyšeli, pokud ano, tak jsem rád, pokud ne, tak tohle to už já zase vystřihnu. Takže tak, dobrý. Takže a musíme vlastně přežít. Jo, i když tady máme nekonečno životu, takže tak, tady u těch dveří se vlastně spavneme a musíme se snažit to projít úplně celý, no ideálně bez smrti, ale můžeme samozřejmě zemřít. A objevíme se vlastně v těch dveřích. A tady, no, tak hned první nebezpečí, já už jsem se zabil. A tady je takový trik, že se tady občas bude měnit gravitace a tak. Takže to bude taky docela grace, že bude někdy silnější, někdy nebude ta gravitace skoro vůbec, nebo nás to bude táhnout do stran. Oh, tenhle ten kaktus taky není zrovna ideální. Wow. Tak nám to, vidíte, tak nám to počítá, kolikrát jsme zemřeli. A myslím, že ještě zemřeme spoustukrát. Do prčic. Co to je tohleto? Hop, dobrý. Wow. Ho, ale žijem. Dobrý, tak jo. Tady tím se protlačíme jednoduše. To je v pořádku, hop. Tak a jedeme. A hop. Takže. Je to vážně skvělá hra, hodně zábavná. Aha, tady už nemáme gravitaci, jak vidíte. Hop. Takže tak, vidíte. Nemusím vůbec střílet a ono se... A vlastně nepadáme. Což taky není úplně špatný. Ale není to ani ideální, že? Takže tak. A teď už nás to tahne do stran. Hop. A docela dost. Aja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 j
Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, tak tohle to jsme zvládli a teď je tady nějaká menší gravitace. To ovšem zvládneme, hop. Není to vůbec drastické. Dobrý, takže tak. Tohle to bylo docela nebezpečný, ale zvládli jsme to tak, že a je dobrý. Jsme tu dál, myslím, že tohle to je trošku nižší gravitace, omlouvám se, ale mám trošku škytavku. Takže tak, tady to musíme prostřílet. Ono možná nemusel jsem prostřílet úplně všechno, ale stejně, aby jsme měli víc prostoru. Takže. Hop, padej. Tak, tady bych nád zemřel. Jo, tady tohleto, jasně, chápu. Oh.
Tady musím dát trošku pozor, ale ještě tady přijde i těžší level, který jsem většinou neznával. A teprve 8, cože? Fakt. Tak to jsem teda nečekal, čekal jsem, že bude už víc. Mimochodem doufám, že to je na vás a dobrý, to jsem čekal docela. Ani moc nekřičí, že není problém žádný s audiem, protože jsem chvilku nenahrával a musel jsem si to zase nastavovat od nova, takže protože jsem reinstaloval počítač, jak jsem vám říkal už, teda respektive mi to reinstalovali v servisu, protože jsme to s Jokim zkazili. Docela dost. Ale to už je jedno. Takže tak, dobrý, jdeme tunma, ne, že? Tam byla ta blbost. Tam byly ty bodce, to vím. No, tady jsou taky bodce. To je blbý, že nemůžete střílet jakože to, teda můžete, ale ono vás to potom háže. S vámi to háže, jak se tomu zachce. Tahle, tam jsou ty bodce, tím se rád vyhnul. No, ale těm druhým už se mi to nepovedlo. Dobrý, každopádně tohle to je na tyhle tyři svěl, i že jsme máme vlastně nekonečný počet životů. Ono vlastně ještě jednou, abych něco opravil. Jak jsem říkal, že tahle hra má copyright 2007, tak to ještě, nebo 2008, nebo kolika to tam byla, tak to neznamená, že to je z 2008 roku vůbec. Teda, no jako částečně, ale ona je předělaná hra, jakože. Teda aspoň tohle to je můj a Jokyho názor. Nějak speciálně se o tom nevyznáme. Zkoušel jsem tuhle tu hru najít na Wikipedii, ale nic tam o tom nepsali. A do háje, tenhle ten level nemám rád. Tam vidíte tyhle ty bodce, já zkusím přistavit na ní někde, hop. Tak mezi nimi musíme proletět. Což není vůbec, ale vůbec snadný. No, tak už jsme zemřeli. A ještě zemřeme spoustukrát, takže se na to připravte. Hop, my jsme to zvládli, tak to jsem nečekal, určitě mi přinášíte štěstí, což jsem velmi rád. A teď nás to zahne sem a myslím, že silněji než předtím. Tak dobrý, ale jedeme. Tady myslím, někde budou bodce, ne? Ne, nejsou? No tady ale, au. Vám se trošku mi tu otravuje moucha. Ježišmarja, teď jsem se trošku... zamotal. No nic, budeme pokračovat. Teď jsem se dostal někam, kam jsem nechtěl. Tady možná ještě několikrát zemřeme. Upřímně mi překvapilo, že jsem na podruhý pokus zvládl tamhle tu hrůzu, kterou jsem vždycky, já jsem to nenáviděl, tohle jsem většinou, to bylo často, to bylo první místo, kde jsem zemřel. Jo, to jako fakt vám musím přiznat. To není možný tohleto, ježišmarja. A tady to jsem právě vždycky zvládal, jo? Teda aspoň myslím, já už si to moc nepamatuju, já jsem to už dlouho nehrál. Ale jedeme, pojď, kovboj. Tak proto ono to nedělá to, co chci, aby to dělalo. Ono to je trošku zpomalený. Ono, když kliká moc rychle, tak ono je to zpomalený. To je zajímavý. To je hodně zajímavý. No, dobrý, takže teď jsme odhalili jednu důležitou věc. Byli paráda, tady jsem... Ne, tyjo, uf. Už jsem myslel, že zemřu. Tak, mimochodem, to, škola začala, že jo? No, tak by mě zajímalo, jak se vám... Jak se z toho nadšení, jestli jste nadšení, tak stejně jako já. Což je samozřejmě ironie, pokud byste to nepoznali. Vůbec jsem se netěšil do školy. A to je taky jeden z důvodů, proč ty, jak to bude s těma videama, jo? Taky nebude zrovna ideální teď, jelikož je škola. Což tak většinou ovšem bývá. A rozhodl jsem se, že v neděli nebudu natáčet, nebudou žádný videa moje v neděli, protože je to takový volný den by to měl být, ale já to moc volný nemám, teda neděle. Vzhledem k tomu, že teď chodím do tanečních neděli, tak to není zrovna ideální. Teda budu chodit, ještě se tam nebyl. Ale pšt, to nemusíte vědět. Takže tak. Takže v neděli prostě nebudu ode mě, aspoň nebude žádný video. Nevím, jak to bude preferovat Jockey, ale doufám, že už vůbec nějaký videa budou od Jockeyho.
protože... A nevím, já jsem říkal, že se k tomu nebudu vyjadřovat, tak nebudu. Prostě nebudu. Tak já mu zase řeknu, ani něco natočí a uvidíme, co udělá. On myslím, něco už má natočený, jenomže to nechce vydat. Nevím proč. Má Minecraft, to vím. Ten jenom vydával už, ale nakonec vydal špatně upravenou verzi. Takže ji zase smazal. A od té doby vlastně žádný video nebyl. Akorát v LP turné. Oh, tyjo, tak to bylo těsný. Oh, tyjo, co to je, sakra? Ne. Oh, jo, ještě mi tady otravuje ta moucha, a to je děs. Oh, tyjo. Čekajte. Tak. Nesejmu se mi. Bohužel. Dobrý. Oh, tak to bylo hezký a teď chcípnu tady. Myslím, tak tady chcípnu, ne? No já to říkal. Kolika to už to bylo? Smrt 26? Tyjo. Oh, tak tady jsme se ale docela rozdrželi. Ne, padej dolů. Ne, dobrý, paráda. Hop. Dobrý, tady jsme to zvládli. Tady je vynatně nahoru. Tady se budeme držet při stropu. Stropě, nebo jak. To je jedno. Aj, dobrý. Sice by nám to zase tak moc neudělalo, ale už bych... Vážně bych nerad překročil tu 30. To by nebylo pozitivní pro mě vůbec. Tak. A hop. Tak, dobrý, hezky dolů, asi předpokládám. Ne, 28, no, tak to nevím, jestli to zvládneme pod 30. To teda fakt nevím. Jestli ano, tak to bude teda fakt jakože... to bude teda luxusní, no, tak poslední život, teda ne poslední, ale pokud chceme mít pod 30, tak to bude poslední. Šmarja. Dobrý. A tady je trošku nižší gravitace, jsem si všiml, ale jenom fakt o trošičku. Že pořád padáme vlastně dolů, ale ne až tak moc jak normálně. Což nevím, což nechci jakože říkat, jestli to je dobře nebo špatně. Já tak si ani nejsem jistý, jestli to je dobře nebo zle. Evidentně to je dělaný tak, aby ten level byl tak nějak prostě splnitelný a zároveň komplikovaný nebo co asi. Já každopádně vůbec nevím, jak to autor zamýšlel. Takže... Hop. Paráda. Dobrý, paráda. Sakra. Jak mě může zabít to, že se dotknu z hrany toho blbinstva. Blbeček jeden, blbéna. Hop. Takhle to hezky rozkáke až dolů. Díky. Horní klučina. Hošek. Dobrý. Tady něco bude. Tady bude bodlak. Ne? Tak jsem čekával špatně. Come closer. Oh. Změnila hudba. I'm magical pig. If you... Počkej. Zase musíme podívat, co to tady je. If you want to beat the game, doprčit. Já jsem ho asi zabil. Couch, goodbye, cruel. Jo, tak jsem ho asi zabil. World. A zbohem krutý světe. To šlo. All I ever wanted was to help you, but instead you just took all the anger out on a poor big couch. Jo, takže jsem ho zabil, nevím, že bych chtěl pomoct, nebo tak. Dobrý. A vůbec nevím, o co se tady jakože jedná a že bychom to vyhráli. Já jsem ho rozhodně chtěl zabít, já jsem se chtěl přečíst, co tam bylo. A že bychom to vyhráli. Že se musíme dostat nahoru zase. Můžeme to zkusit. Kolik to bylo levelu? To bylo asi tak myslím... Hodně levelu, to bude v kutrvá, než se dostaneme nahoru.
A my už docela se blížíme ke konci, jakože toho. Já vůbec nevím, každopádně se mi obrátila hudba jakože zpátky. Takže tak a táhne nás to nahoru, tak to vypadá, že to po nás chce, aby jsme jeli nahoru. Tak to zkusíme, ale tady tohleto je docela hardcore, no tak to asi nedáme. No a každopádně už je to 15 minut, takže zkusíme se, jo, přes tenhle level musím projít. To není možný tohleto. Počkej, já bych mohl takhle, že jo, teoreticky jet. No je blbý, že on se odráží, no. Blbé na jeden. Hop. A on zrychluje, no, právě. Musíme ho pořád dostávat dolů, aby on nezrychloval. Hop. Hop. Hele, tady nás už to nějak táhne dolů. Takže to bylo 15 levelů. Počítám správně. Jestli to bylo 13, tak by to mělo být 15. Ale ne, pořád nás to táhne nahoru, jenom o to něco méně. Teď se mi nabízí otázka, co mám dělat. Jestli to mám se pokusit dojít až nahoru. Těch 13 levelů. A nebo... Ne, šmarja. Co jsem ten level neprojel ještě? No, tohoto je ona dobrá otázka. Jestli to mám jakože až projít nahoru, protože... Já nevím, já bych chtěl tu hru dohrát. Jestli to už je jako konec, nebo konec je až tam nahoře. To fakt jako nevím, teď jsem docela zmatený z toho. Tohle to si totiž vůbec nepamatuju. Každopádně, pokud by vás zajímalo, co tam to prasátko psalo, tak si to můžete pauznout. Ještě než jsem ho zabil. Do prčic! Je les dolů, no dobrý. To je vůl, tohle to je vůl. Já jo, já na to mám nervy, už je to 17 minut navíc, takže já se s vámi asi rozloučím. Teď jste mě asi slyšeli trošku míň. Ale to nevadí, doufám. Takže, každopádně děkuji za zhlédnutí tohohle videa. Pokud se vám líbilo, lajkujte, komentujte, odbějte, ještě jednou komentujte jako vždy. A teda jménem 3TG. Zdarec!